Když kluka přemluvíme, ať se vykašle na gang, co mu zbude? Porušili zákon a přijali trest. Jenže mají právo na druhou šanci. Chceš založit fotbalový tým? Přesně tak. 3/4 z těch kluků nakonec skončí ve vězení. Může to být ještě horší? Říkal jsem vám, trenér, už nás nebaví bejt nuly. Vy máte na přípravu 4 týdny, chcete do toho jít i za takových podmínek? Sadím 100, že vás porazím. Gang v útoku. Ve středu večer na Nově.